Best for Soil. Zdravý půd, praktické informace. Ahoj, jsem Saskia. Zdravá půda je důležitá pro výnosnost a kvalitu produkce. Jsme tady ve Swifterbantu, kde právě probíhají přípravy k zasetí porostů pro zelené hnojení. Jeden ze způsobů, jak vytvářet a udržovat půdu zdravou. Zdravý půdy je schopnost půdy vyrovnat se s přicházejícími chorobami a škůdci a udržovat jejich populace na tak nízké úrovni, aby plodiny neutrpěly poškození. Zdravý půdní ekosystém představuje biologicky rozmanitou půdu, dostatečné množství půdní organické hmoty, mikroorganismy, nematody, členovce a žížaly. Klíčovými mikroorganismy jsou bakterie, houby a prvoci. Vyskytují se zejména v místech poblíž kořenů rostlin, kde interagují mnoha způsoby. Organická půda je základem pro produktivitu půd, umožňuje větší aktivitu a rozmanitost edafonu, umožňuje větší aktivitu a rozmanitost edafonu, což stimuluje půdní procesy, které utvářejí zdravé porosty. Půdní mikroby, povzbuzené organickou hmotou, mohou potlačovat patogenní mikroorganismy uvolňovat minerální živiny a zlepšovat stabilitu půdních agregátů. Nejlepším způsobem, jak zvýšit obsah půdní organické hmoty, je přidání již stabilizované organické hmoty, jako je kompost, do půdy. Mnoho zemědělských postupů může pomoci půdnímu ekosystému fungovat optimálně a vybudovat zdravé půdy. Čím více postupů je kombinováno, tím větší je potenciální účinek na zdravý půd. Preventivní postupy, jako jsou meziplodiny, podporují prospěšné organismy v půdě, což opět přispívá ke zdraví porostů. Zde vidíme dobrý příklad kombinace dvou osvědčených postupů – meziplodin a anaerobní dezinfestace půdy ADP. Meziplodiny jako její mnoho mnohokvětý – mohou být zapravovány do půdy, například pro zvýšení obsahu půdní organické hmoty a zlepšení struktury půdy. V kombinaci s anaerobní dezinfestací půdy je půdní prostředí dočasně změněno na anaerobní. Růst některých mikroorganismů je stimulován a za anaerobních podmínek produkují látky, které jsou potlačující nebo toxické pro několik škůdců a chorob přenášených v půdě. Tímto způsobem meziplodiny zajišťují koloběh živin a vytvářejí půdní organickou hmotu, zatímco půda je dezinfikována pomocí ADP. Solarizace je podobná technika. Při solarizaci je půda pokryta plastovým filmem, který zachycuje sluneční záření a zahřívá půdu na teplotu, která ničí choroby a škůdce. Při biosolarizaci se rychlost procesu zvyšuje zapravením organické hmoty nebo kompostů. Pochopením půdního ekosystému a toho, jak ho ovlivňují zemědělské postupy, můžeme těžit z jejich prospěšných funkcí a zvyšovat zdravý půd.